Zdravím všechny, já vás vítám u tohle videa a dnešní video bude další díl mého ASMR. A dneska se podíváme do komentářů pod moje různý příspěvky na mých sociálních sítích a budeme reagovat na moje hate komentáře. Ještě předtím, než ale začneme, tak se potřebuju trošku posilnit a mám trošku žízeň, takže jsem si sem přinesl opět moji velmi oblíbenou limonádu, která byla i v minulém díle. A stejně tak jako v minulém díle vám řeknu to, že tohle není reklama, protože to opravdu není reklama. Každopádně to moc doporučuji, jmenuje se to Eco Organic Soda. A já mám teď příchuť citron a zázvor, která není úplně moje nejoblíbenější, ale jinou tam neměli. Takže jdeme se posilnit. Naučím vás takovej live hack, který mě naučil tenkrát jeden pán v autobuse, když jsem si v autobuse chtěl otevřít kolu a on viděl, že se dost bojím toho, že mi to vypuchne do obličeje, tak se ke mně tak naklonil a řekl mi, že mám udělat to, že poklepu na tu horní část té plechovky a musím říct, že to funguje. Napiju se a jdeme na to. Myslím si, že se mi vypadá skvěle. Matěj píše, co to máš za hlas vypítaný? Tomáš píše, hej, co děláš? Tak Tomáši, já sám nevím, je právě neděle 9 večer a já tady šeptám do mikrofonu a hypnotizuju mým pohledem kameru před jedním obřím světlem a to pak budu dávat na internet. Takže sám nevím. Další komentář. Vypadáš jako Zachy. Jaroslav píše, hádám, že autíčko ti koupili rodiče. Jaroslave, autíčko mi rodiče nekoupili. Sám jsem se k němu dopracoval. Dál. Cocot Teplovitch píše, až ti bude 25, tak ti život zemele na. Věř mi, tak uvidíme, až mi bude 25, tak se ti ozvu. Okay, z těch komentářů mi malinko vyhládlo, takže se jdu něčím posilnit. Ale ještě předtím, než to udělám, tak si vydezinfikuju ruce, takže mě omluvte, musím si vzít svoji tašku, ve který mám moji dezinfekci. Takže musím nalít tu dezinfekci, takže mám tady respirátor, pak tady mám klíče od auta a konečně dezinfekci. Uf. Tak jo, já si myslím, že tahle přestávka mi opravdu pomohla a jsem ready na další várku komentářů a teď se přesuneme na Instagram, kde je to mnohdy ještě zajímavější než na YouTube. Trash.davyq píše, co to máš s vokama lol, tak s očima mám, já teď teda přesně nevím, ale tuším, že mám tupozrakost, astigmatismus, žil.
dělám a mám cirka perdioptrii. Ono se to trošku liší na každém oku, ale cca to je tak ve zkratce, co mám s očima. Pod fotkou, kde mám vyfocený můj nový sestřih, píše Fresh Unika. Proč mi připomíná tu blondýnu, mačkáš mi hada debile? A moje kadeřnice Domča píše, podle ní jsme to dělali, Lukáš si přinesl její obrázek. A já Domče píšu, přesně tak, Jane je legenda. A nějak tak nevím, co k tomu říct, protože vlastně Fresh Unika mě expostla a je to pravda. Pokud neznáte Jane z výměny manželek, nemluvte na mě, Jane je legenda. Jdeme dál. Mačkáš mi hada Proč šupán? Některý debilci na YouTube dělají challenge o tom, kdo půjde do krámu v županu a ty to nosíš normálně. Každý máme hranici toho, co nám přijde v normě trošku jinde. Takže to, že oni z toho dělají challenge, je jejich věc. Já si klidně v županu do obchodu půjdu. A já bych zakončil tady to video něčím opravdu relevantním. A to je od Ladislava a ten píše Pusno plešatá. Já nemám tady k tomu co říct, protože plešatej jsem. Na taky, ale myslím si, že by to šlo napsat trošku jako šetrněji, ale beru tvůj názor a tvůj poznatek a nevím, co k tomu víc říct, asi děkuju za příspěvek. Tak jo, to je všechno pro tohle video, po dlouhý době byla tohle taková spíš jako oddychovka, prostě mě napadl z fleku tady ten nápad, že budu reagovat v ASMR na hate komentáře, protože mi to přišlo jako takovej zajímavý kontrast, hádám. Takže doufám, že jste se třeba pobavili. Pokud byste chtěli vidět nějaké